Ahoj lidi, vítám vás u tohoto nového videa. V tomto videu si ukážeme triky, bude to mít dva díly. Začneme asi tím. Bude to pro nestar raidery i star raidery. Asi mě neskáče na nulu. Asi mám na mlok. Ne, nemám. Tak to je divný. Vlastně skáče normálně. Já totiž skáču nulou i mezerníkem. Jo, mám to! Takže si ukážeme triky. Bude to, já jsem se už v prvním díle, to jsem říkal, to bylo video něco o mně, tak tomu jsem se už vážně omlouvala za tohle moje hry. Bude to mít ty 2 díly asi. Já se prostě bojím, že jsem to někde vypnu a já to zjistím až pak. Mně se to docela dobře dělá. Jo, mám to! No, takže se dostanete na tohle. Když byla ta stará Ford Pinta, tak to byla taky úžasná, protože to jste měli taky takové možnosti. A takový trošku lepší možná. Jo, tady to byl trik, že my jsme prostě tady s kámoškama blbli a já jsem nějak vyskočila špatně. Zjistili jsme o triku. Já jsem tady skočila a mě to vypinklo úplně až nahoru. A bylo to hrozně vtipný. Jo, schovka taková pro star raidery, asi to není takový jako trik. Ale myslím, že pro vás nestar raidery je to docela dobré. Prostě se sem dostat. Myslím, že s konem se sem zrovna nedostanete. Já až budu natáčet příběh. Já už prostě budu natáčet příběh. Až budu natáčet příběh, tak přemýšlím, že bych to měla nějak. No, to vám ještě říkat nebudu. Já to stejně ještě mám úplně vymyšlený. Jak spadnout z hradu a bez toho, abyste se zabili? Fontána, řeknu vám, fontána bude v druhém díle. A tam bude takový ten bug, ale bug dám až na konci. Prostě já nevím jak stříhat, jsem nováček v tomhle, nevím jak stříhat takový věci, takže jako za to se omlouvám. Stříhaný to moc nebude. Nějak takhle. Tady musíte skočit. Je to pro star raidery. A tady prostě spadnete. Takové urychlený. A nebo to spadnout tamhle. Mezi tím, co pojedu, tak v druhém díle bude fontána. Jeden bug na konci. Bug. Já nevím, jak se to teďka přesně čte. Za to se omlouvám. Já jsem prostě nováček. Já to přesně nevím, ale prostě tak. Pěkný poník. Když bych vás moc nechtěla, už mám totiž 2 poníky. Jo. Když hraju Stevku na sestry třeba s kámošku, tak běžím přes hřbitov a ignoruju úplně tohle. Třeba když napřeli rodiče, tak běžím přes hřbitov úplně vždycky na koni. Den. Takže to je taky trik. Už vidíte, tady vás to nabourá. No, takže takhle nabouráte. Ale tady na kraji lidi neskákejte. Jako můžete, ale proč? Prostě můžete tím projít. Don. Juhu, jsem nahoře. Takhle, když se tím rozběhnete takhle nahoru, tak vyskočíte na tohle. Takhle spadne. Tak jdem. Je trik tady spadnout. Bez toho, abyste se zabili. Já mám 15. level, s ní budu jezdit i šampionáty. No, tak Figraft vynechám. Stejně Figraft, neznám žádné zkratky a nevěřím si. Prostě, no, a také bych tam mohla být. Prostě já nebudu natáčet asi moc Figraft šampy. A když jednou, tak výjimka. Tady prostě nějak spadnete a nezabije vás to. A když jednou, tak výjimka, ale já ten Figraft nesnáším. Já ho nesnáším, protože za první neznám moc zkratek a když jo, tak se je bojím brát. A mám toho nervy. Prostě vždycky. Sakra, já to zase nedala. Vždycky takhle někdy u toho hrozně řvu. A nechci takhle u toho řvat.
Takže proto to asi nebudu natáčet fikrát. A když jednou, tak to bude asi prostě na 10 odběratelů. Jako já bych chtěla nějaký odběratel. Stačí 10. Prostě vím, že nebudu úplná ta oblíbená youtuberka. Prostě vím. Ale jako je mi to jedno. Ať nejsem oblíbená, je mi to jedno. Lidi se, jako doufám, že aspoň se na nějaký moje videa kouknete. Doufám. Tady je takový, jsou na tom vlastně 3 cesty, můžete to vzít tudy. Tak 2 jsou. Ne, 3, můžete to vzít tudy, což je takový jako, není to těžký pro mě, už jsem se na to zvykla. Ale prostě neběhám to tam tudy, běhám tady, takhle. To můžete vzít na tenhle kámen. Tak, provedu jsem tady takhle nohy a taky tam lítáte. A nebo je ještě 3. cesta, já vám to ukážu až teďka. A ta je tady. Ukážu vám ještě jeden plot a to bude všechno v tomhle videu. Tam. Proč vlastně skákám? Protože tady to takhle prostě vyjdete. Ono je to takový blbý ta cesta. Tam to je prostě lepší, to je asi nejlehčí. No a ukážu teda, jak se lítá, jak jsem propadly nohy. Tady jsem někdo má propadnout nohy trošku, jo. A lítá se, když takhle, no tak tady bych akorát spadla. Ale vidíte, už lítám, no, takže potom tady lítáte. No, já tady jsem teď moc nepoužívám, když chcete slíst, tak buď to skočíte na nějakou opatření, anebo se sklouznete. Jo, poslední trik v tomto videu bude tady ten plot. V dalším videu se ukážeme nějaký ty blbější, takový ty těžší už. Teď prostě musíte najít to a tady prostě sejdete. Někdy se to vám zastaví, někdy ne. Já jdu totiž takovou blbou cestu a jdete. A já se tady asi rozloučím, protože myslím, že tohle video už bylo dlouhý a dlouhý zrovna ne, ale já se bojím, že jsem to za chvilku nevyplo. Já jsem si napustila stopky, takže bye. Ahoj.